Hello guys! Hádejte, kde jsme? A kam? Letíme. We are back at it again. Jo. Again and again. Kdo to, pozor, kdo uhádne kam letíme, získává zlatýho blíšťáka. Kdo to nepochopil, musí se kouknout na předešlej vlog. Tak jo. How excited are you? Very. Jsme na letisku zase o 3 hodiny dřív. Je to tak, no. A my to vždycky uděláme, ať se nestresujeme a pak prostě jsme nasraný, že tady Jo, sedíme jak brutálně, pec. já nevím, co tady budeme dělat. Protože oni tady mají strašně málo těch duty free stores. Víte. Hodně angličtina. Jo, už trénujem. C1. To ještě nemám podle mě. Já podle mě udělám ten certifikát a dostanu B2 a budu nasraná. Že mám prostě zase B2 certifikát. Já, no. Takže tak. Nevím. Zatím jako my nemáme moc co vám říct, no. Jakoby teďka jsme dorazili na letiště a teď tady budeme muset 3 hodiny čekat. Jo, dáme si 2-3 Red Bully a bude to dobrý. Ten nám dá křídla a poletí to poslyš. Vyřešeno. Jo. No tak jo. Okay, bye. Stěhujou nás pryč, je tu opuštěné zavazadlo. Musíme se klidit z cesty. Kdyby v tom byla bomba. Jo. Koukáme tematicky. Nevidíte, to je jedno. Můj nejoblíbenější film. Já jsem ještě neviděla, tak prej musíme napravit. Tam nás vlastně to nevyhodí. Vypadá to, že ne. Ahoj. To je vymoženost, víš, na to přišla. Ale i to v háji lidi. Už nám posunuli let na 16:15. O hodinu a čtvrt. That's fucked up. Yeah. Nevím, no. Tady vyčekáme důlek. To ten film možná i dokoukáme. Takže tak. Jdeme třeba v 8. To už nic nestihneme dneska. Ne. To je úplně zabitý den prostě. Tak to všechno musíme stihnout zítra. A v neděli. My na to máme už jenom 2 dny, chápeš? Let zpožděný o 2 hodiny. Já se zabiju. To by nešlo prostě, aby to šlo Ne. po másle. 2 hodiny. No. No dneska asi už nic, dneska už jenom jídlo prostě. A zítra máme celý den volno, tak to nějak naplánujeme na zítřek. A ještě pak neděli máme 30 minut. Co tam jede? Že to letadlo ani neodletělo z Londýna v tom případě. Že ona jako letí z Londýna sem a pak zpátky do Londýna asi. Ale musela odletět, když let trvá hodinu, ne? Ne, 2 hodiny. Tady mají furt bude upřesněno a 15:00. Teď zrovna počítače, když mám plnou hubu. Jo, ty jsi mi to taky udělala. Takže zrovna jíme, jak můžete vidět. Našlo teplo na 17:25. Ty podle mě je to známo. 2,5 hodiny. 2,5 hodiny. Už jsme tam v tu dobu měli být a my teprve budeme získat. Yeah. So, that's it. Ty vole, ještě, že fakt nemáme ten autobus koupený na daný čas. Vlak. Tím expresem jsme jeli minule, akorát minule jsme za něj zaplatili 700 a teď tak 3 kila nebo kolik. Aha, tak vlak. Jsem myslela, že autobus. Tak vlak. Čau. Nás příznivci tohoto kanálu. Naši drazí fanoušci. Ano, už tu sedíme 4 hodiny a ještě nějakou dobu budeme, protože v kolik máme odlet? Momentálně 17:50. Kolik jsme měli letět? My už se směli ze zoufalství. Kolik jsme měli 15:00, takže skoro o 3 hodiny později. Chápete To to? dneska už nikam nejdem, ty vole. To budeme rádi, že se dostaneme na ubytku. Girl, aspoň k tomu Tower Bridge, když bydlíme tak blízko, bychom se mohli jít jen podívat. prostě procházku. Procházka, A třeba ty nějaký si dáme fotky. No dneska vařit nebudu, večeři teda určitě ne. Až zítra. Možná. Koupíme, nevím, Špagety. špagety. To jsme mohli udělat špagety a koupit nějakou omajdu ve skle. Jestli tam něco takového mohli.
Let's hope so. Já jsem se upgradeovala na letišního bezděk. Ale je to nějak divně osvícený. Že jo? Takový jako moc bright si přijde. Že mi teďka hezky vyniknou moje jebáky. To je bomba ovšem. Já mám taky tady takhle, tuhle půlku ksichtu. Reálný piček. Lidi jakoby fakt tady umírám. Jo, jako seriously, it's not even funny. A chudá si ty lidi, co cestují s těma dětma, oni tady se na to pochodujou sem tam. To je pravda. Umírají kytky, spělo mezi námi, dotyky a kytky. Ty už to jako umíš. Jsem vydával část už jako dřív, no na TikToku. Mě bylo zlatý, Že jsi fakt mad. Madly in love, you mean? Já mám nějaký bílý zuby. To normálně nemám. A jo. To tam nedávej, jo. Na to bez tak bude vidět, že mám hrozně žlu. Ale já teď nemám love, takže to je fakt smutné. A ještě dlouho mít nebudeš po našem tripu, protože reálně jsem dala 300 za oběd a ten se skládal ze 2 croissantů. Já jsem měla jeden croissant. Dala jsem za něj 130 korun. No. Za to bych měla fucking smažák v restauraci. Jo, Bych jenom měli chtěla. jsme zkusit tu letištní restauraci. No tam to ale taky bude předražený No. jako prase, protože jsi na letišti. Reálně říkali jsme vám, kolik stojí tady Red Bull? Já myslím, že jsi to říkala ty. Tak to řeknu tady. 105 korun! A ledový čaj Fusty, který normálně koupíš prostě v sámošce za, vole, 30 korun, tady stojí 99. Přijde vám to normální? Ne. To je cena těch věcí na benzínce krát 2. Krát 2, no. Pravda. Je to mega divný to držet takhle a vidět to široce. Že jo, je to Že jsem zvláštní, zvykla ale to jako držet na přijde mi leže to a hustý. teď to držím takhle jak tiktokerka. Jo, ale přijde mi to mega hustý, že to takhle prostě funguje. To jsou ty transitions, takový už. Takže hádejte co? Otevřeli náš gate. Jdem. Nebyl Nikolas, aby jsme kvůli němu neměli problémy. Že? How typical of me. Yeah. It's always you, baby. It is. It's always you. Yeah. It's always me. Prší, jen celé je do letadla, už teď jdeme. Takhle to nešpadí. Tak a lidi, pomněte si, protože já nechci zmoknout takhle. People, we are on the fucking place. Let's go. Po 3 hodinách děláte si prdel? To video. To video, yes, máš pravdu. Nic nevidíte, ale právě jsme přistáli. Takže tak. Tati, čau. Tak nic nevidíte. Úspěch ještě jednou. To je tak funny, jak Že skočíme jo, je to dvakrát. hrozně vtipný. Jsme na letisku a teďka jdeme hledat vlak. Teďka se musíme dostat z letiště ven Jo. a pak najít vlak. Doufáme, že nás pustí ven. Jinak No. tady s Kejstem a můžeme zase letět zpátky. To by nebylo moc vtipné, po dnešku už. Já bych se asi smála. Já možná taky ze zoufalství. Okay, bye. See you soon. Mám chtěla říct, že se z toho stal solo trip, tak pojďte se mnou objevovat Londýn. Si nevšímejte, to je cizí spolu Hej, kdybyste ji teď viděli, schválně si puste teď ten druhý vlog a podívejte se na tenhle ten záběr, jo, v mým vlogu. To uvidíte. Jak si vybejte. No, nečtu. Na metro a jedem do Mekáče, protože tam se nešlo sednout. Ale já jsem vám opět neříkala, že jedem do Mekáče. Takže jedem do Mekáče. We love these small metros. So we are in London. Já nevím, jestli byl vidět. A taxi. Taky. Haňtíme tady ten Mekáč, aby jsme se najedli. Musíme přejít. My jsme u nějaké papričky. Můžeme přejít prostě? Ne, vím, asi jo. Asi jo. To jsme měli jen tak. A ona na to ještě vrmnul. No, Je, to je hele, hezký. tady To je kosta. To je fialová, mají fialovou kostu. Wait.
Už ho vidím, tak jsi blbá. Počkej na mě. Říkám, že máme zelenou. Všichni. Už jdeme na ubytko lidí. Jo. Ještě tam tady jenom vyfotím na prostě nemůžu. Na pokoji. Jedná se takhle prostě o postel, místo z postelí. A ještě by tady někdo, ještě pak musíme zpěsovat ty záchody. Naproti byly. No, takže to je vše, co potřebujeme. Víte, že se to jenom vyfotím pro rodiče. Dobrý, já někam. Mám hrozně bolavý záda. Už. Protože víte proč? Protože tam beru věci Nikolase, protože vole je debil a bere dvě But we love her. We love Vždycky už se jde spinkat. Nevím, co bych vám víc řekla. Máme jednu společnou deku. A už jsme zjistili, že tady na ubytku je smysl. Tam moje kamarádka nevěř. Já dělám Duolingo lidi. Španělsky se učím v Anglii. No, tak dobrou noc. Lidi, možná se ptáte, proč jsme nachystaní a já mám ještě rovnátka. Je to proto, že někdo obsadil koupelnu a odmítá odejít. Takže jsem na půl, já jsem obratila svoji rutinu, oblíkám se až na konec a teď jsem to musela prohodit. Podívejte, jak má hezký pupík. Takže tak. Jo, a dobré ráno. Vyrážíme na výlet za chvíli. Do Notting Hillu. Já nikdy nevím, co říkáme u mě a co říkáme u tebe. Je to hrozný, viď? Možná bychom měli dělat jenom jeden vlog a každý se to pak sestříhá po svým. Nemyslím si. Ale děkujeme za nápad. Třeba příště. Už vyrážíme. Do Notting Hillu. Ještě nevíme, jak pojedeme, ale vypadá to, že to bude krem. Držte nám palce, aby nám zastavil. Konečně jsme na jídle. Dali jsme si ham and cheese tady levý, kafičko, granolu a tak. Mňam, mám hlad, jdem na to. Jo. Takže jdem do centra lidí, už jste to slyšeli vedle. Máme naše kafíz a jedeme do centra. Yeah. Jdeme krmit veverky. Nemáme čím krmit, ale jdeme krmit veverky. Jsem ti zapomněla. To je. Ukazoval vám někdo moje džíny? Ne, tak já vám je ukážu. Jsou sick, že jo? Kdyby jim to ukazovala reálně. No já třeba, ale já jsem na to zapomněla. Anyway, jedeme metrolakem. Náš favorite dopravní prostředek. A ty jsou nám zase dobrý poč, jo. Jo, mega, víš. A už se začíná i oteplovat. Už to jako cítím i na to ice coffee, jo. Jako Spa. to je hezký. Podívejte, jak je to hezký. Tady zůstaneme, jakože, Na pořád, tady budeme spát dneska. jo. Na lavičce, jak bez domoci. I don't mind. Yeah. Bez děla se volný, když jsme je učili, mít bez děla si šprat. A já jsem chtěla mu dát třeba 5. Já taky. Já jsem právě dala 20 liber nějakému klučíkovi na jeho boxing gloves. A no tak rychle jsem se to Já taky. Jsem to úplně. Já jsem chtěla začít mít německy, ale já jsem nevěděla, jak se to dělá. Ale on má úplně obchodního ducha, jak nějaký finanční poradce. Úplně, že could you do 20? I really don't want to get my teeth hurt. Hajzl. Hajzl malej. Give it back. Ne asi, ještě že mi přijde ta výplata do prdele. Ne, tak teď jsem jakože to speechless. Já taky. A on úplně mě přesvědčil, ale jsem nechtěla, ale mě bylo to říct ne. Já taky, mě ho bylo hrozně líto, jak byl malinký, kdyby to byl prostě starý pán, tak se prostě šlápnu do paty a jdu prostě, víš co, ale jak byl A malinký. jemu bylo třeba 10. Kámo, mě z toho úplně dopláče teď. No hele, dneska neobědváme, to byly Asi peníze ne, na no, dnešní hej. oběd. Je. A teď jsem nasraná, já na to makám přes hodinu. Ne asi. A on tady mě zastaví na 2 minuty. A hnedka má plat, co já mám na celý den. Hajzl, fakt, teď se cítím úplně hrozně. To
úplně zkazovaná. Já myslela, že to je nějaká petice Já nebo taky, něco jak na kámo. ten papír. A to je moderní Sračka. žebrák doslova. Doslova. Co měl za iPhone? Nevím, neviděla jsem iPhone. Nemusela mít iPhone. Nevím, co měl. Fakt nevím. Ven, corre. Ven aquí. Jdeme na Trafalgar Square. Nevím, jestli to říkám dobře. Ale nebudu to myslet takhle zkrátit. Jdem na Trafalgar Square. Anyway. Vaguje. Tady zatím plán. Ahoj. A pak budeme Tady ve fotobootu a printujeme tu naše fotky. Moc se nám povedly. yes. Že jsme to zakempili v Mekáči. Čekám tu na Niky, která objednává jídlo. A já jsem zabrala stůl. Takže tak. Ty vlasy jsou hrozný. A nic. Zatím bají. Hi, jsme ve I love it here. A řekni mi ještě, jestli jsme na Chodově nebo na Černáku. Westfield London. Proč tady ty mapy nemají více? I don't know. A že se tady nechci obcházet jako všechno. A co si myslíš, že to, že prostě víš? Jdeš po čuchu. Jo? OK, bye. Guys, to je moje pyžamo. A tam vidíte náš nákup. Koupili jsme si nějaký snacks a pití. A musím vám něco ukázat. Devěček tvoje hlava, co? What the fuck? To je verze půllitrový. Jo, máme i píčovej. We love it. No, takže takhle. Nic, my jdem restnout. Tak zatím. Vydali jsme se do víru velkoměsta a jsme u Tower Bridge. Dívej na to město. Oh můj bože. Wow. Mega dobrá ta video. Jdeme na Double Decker. Naše premiéra. Nesnáším. Jdeme na Albert Bridge. Albert Bridge. Jestli teda něco přijede ovšem. Jinak jdeme pěšky. No to určitě. Na kolech. Takže flop, my nesedíme v double deckeru. Ale sedíme, to je hlavní. Ale sedíme a jedeme, to je hlavní. Je vlog 1 2krát. Ať to bude jenom zraz, ne? Cute. Takže jdeme. Byli jsme v Joe and the Juice. Říkám na Niky, jsem šla na záchod. Máme sandwich. A mám hlad. Takže tak. We are in Double Decker at the top. Nevidí to, ale jsme nahoře. Oh my goodness. Jo, byli jsme v Joe and the Juice. Předražený sandwich, ale byl dobrý. No. Takže tak tady je pol. Takže tak už jdem domů, těším se do postele. Byli jsme na streamu a viděl nás 500 lidí. Nějakého arabského influencera. Jo. Týpek seděl vedle nás a myslel si, že jsme locals. Ale nejsme, tak se nás pak to obtěcme a byl velice zdravý. A taky jsme zdravili do streamu a stream zdravil nás, to bylo to zajímavé. Mohl nám zpropagovat stream, ale stream vlog. Jo. Tak teď musíme najít cestu domů. Jdeme domů. Takže tak. Jo a prý jsme beautiful. Ale to Arabové umí říkat. Beautiful and kind. Oni to rádi říkají. Ty máš nějakou experience?
Jo. It's just me. Niky šla do sprchy. Já se tam chystám po ní. Zatím se odlíčím a půjdeme spát. Byl to náročný den. Schválně se vám kouknu, kolik máme kroků, jo? Moment. Můj telefon hlásí, že máme 25 201 kroků. Myslím si, že to ještě dneska dotáhnu na 210. To bylo tak vtipný, že? No, takže tak. Zítra nás čeká taky náročný den, ale už to nebude tolik chození jako dneska. Asi. Nevím. Pravděpodobně ne. We'll see. We'll see. Zítra nás čekají Pixar Studia a Sky Garden. Ale to až odpoledne lomeno večer. Dopoledne půjdeme na snídaní asi zase do Pretu. Pret. I don't know. Nevím, jak se to jmenuje, prostě jak Sofianovi. A chceme ten Borough Market zítra na ty jahody. No. Nevím, co bych vám ještě řekla. Ještě možná Piccadilly Circus zítra večer. Piccadilly Circus. Jo. No. Takže tak. No nic. Jo. Mějte se hezky. Dobrou noc. No, takže se chystáme. Niky má holý pupek, asi jí bude zima. Jakoby ještě tady mám tričko s dlouhým rukávem. Anyway. Ale to už prostě nebude takový vibe a ještě mám bodíčko hnědý. Ale Ty to kouty, taky nebude vidíš vypadat to? hezky. Nebo jak každá úplně řeší prostě Jo. něco jinýho. No prostě se chystáme, já mám hrozný hlad. Paní napsala, have you used the shower room already this morning? No. Yes, we did. No a on myslí jako, že sprchu. Ne. A jo. Já to přeložil jako sprchový kout. No nic, tak čau. Ona se fakt nehýbe. Ahoj, babinko! Já tě mám ráda. Pane bože. Ahoj. Ona utekla. Veverko. Jak se volá na veverky? Squirrel. Tamhle, hopská. Podívej. Pane bože. Juhu, svítí sluníčko. To je dobře. Jsme po snídani. Poznáváte toto místo? Já jo, vy ne. Jdem na jahody. Ona mě úplně divně judgeuje. Vy to nevidíte, tak se koukněte. Chcem kafe. We need coffee, right? Ne koffein, ale kofeín. Koffein možná taky. Jsem tak vtipná dneska. Já jsem jí zase něco neřekla. A odstřelí z gatí. To už bude zase úplně. Ona už je úplně to volec, z jaký čokolády to dělají. Help me. Help. Teď jsem ti vzala úplně mega moc ty čokolády. No, čokoláda už nám stihla stvrdnout za tu minutu. Je pryč. Ty jsou mega dobrý. Mňam. Lovely. Jo. Oni na nás blbě koukají. Jdou nás vyhodit už. Už jsme si dali ty jahody, jak jste mohli vidět na předešlém záběru, který nebyl na můj telefon. Jo, vylila jsem si kafe. Yeah. I did that. No, takže tak. No, aspoň nemáš jahody na kalhoty. Yeah. A zasraný tenisky. Yeah. Well, to se retušuje.
No nic, jdeme točit naše video, které točíme celý náš trip. Nějakou dobu jsem se vám neozvala, ale Neky vyčistila svůj flek a my jsme našli výtah. Nic víc se zatím neodehrálo. Obviously. Ona je otevřená jenom do 12 AM, takže to už nevyjedem. Ty si děláš srandu. A proč jen do 12? To jsme trošku prosrali. Ne, 12 AM, to je, ona není PM, že jo? Aha. Jsem debil, sorry. Lidi, we are v nějakém nákupáku. A tady tímhle s tím výtahem pojedeme nahoru, aby jsme měli prostě... Hádej, kde jsme? Hádej, kde jsme? A pokud to uhlídne... Jak jste mohli vidět v předešlých záběrech, cesta sem byla... Velmi zajímavá. Yeah. Velmi Bylo to zase obohacující. něco nového. Never again, thank you. Thank you very much for this experience. No but- ještě máme čas, takže to tady zakempíme. Já. Tam píšou čas. Jaký čas tam je, no. Budem načítá. No nic, bye. Zemi. A koukáme na pohádku. To je nějaký jakože potenciál. You're about to enter Pixar's creative world, filled with exciting adventures, charming characters. Na Skygarden. Jak přemýšlela. Já totiž tento výlet nic nevymýšlím, to všechno ona. Máme žvejku. Thank you for this information. Měli jsme jídlo. Já jsem nedočila. Je to tvůj vlog, ty si na něj musíš myslet. Viděla jsi mě, že natáčím. Já došla. Chtěla se opět. Máš to Ale kde jsme? Nahoře. Lidí jak nasráno. Kontrola horší než na letišti. Ende šlu se. A je mi špatně. Jsme out. Bylo to hovno, už tam nikdy nejde. To je lajna jako. You fucking kidding me. Are you fucking kidding me? No, I'm not. OK, tak čau. Dobré ráno, smradí. Tady je kys. Je 4:10 a my jsme hrozně ready. Yeah. Čekáme na autobus. Yeah. Čekáme na vlak. Náš vlak, kterým jsme měli jet, byl zrušen. A jo. Takže jdeme ještě k dalším, takže to čekáme. Tohle je fakt divný zážitek. Zrušili další vlak. I am so done. A ten So týpek, done. co tady se rozčilovali, tady čeká už od toho prvního vola. Tady stojí hodinu už. Jo, kolik? No skoro jo. No, Hodinu a půl. Ne, půl hodiny. Tady. to je dlouho.
Akorát teda moc nechápu tamhle ten jako hlouček lidí. Nevím, oni tam nějak asi si stěžují. Well, as they should. Oni se tam tak jako nahrnuli, potom se to skočilo na cancel. Because, vole, máme flights to catch, jako. To jsou fakt kreténi. To není, že jedeš, vole, já nevím, nakoupit si. Prostě máš, vole, letadlo, který musíš jako vykečnout. A já mám takový signál, že se stalo ze dcerou. Date. Piči jsme. Prostě je to opožděný a bojím se, že to zase zruší. Chcete to vidět, ty lidi? Já vám je ukážu. To jsou lidi, co čekají na spravedlnost. Ale prostě, vole, prachy nám nevrátí u hajzli, že? Tak vypadá to, že jedeme. Tak Snad nezakřikněme to. Že to, jsem jim tam ten batoh nestrčila. Pro kontrolovat na kamerových systémech. Jsme v autobuse, jedeme k letadlu. Guys, jsme v letadle. Tohle je konec vlogu. Už? Asi jo. Ty už ukončíš takto brzo? Já čekám ještě, až dorazíme do Prahy, aby to věděli, že jsme to zvládli v pohodě. Jestli chcete vědět, že jsme to zvládli v pohodě, koukněte. Tak zase někdy. Hello guys. Tady Nelka z budoucnosti je o 3 měsíce později. O 3 měsíce později. A já konečně vydávám tento vlog. Jen jsem vám to chtěla říct a postěžovat se sama na sebe, jaká já jsem. Vždycky jsem to ještě cestou domů sestříhala a hned vydala. Nikys to trvalo vždycky dlouho. Nikys už ten vlog má měsíc venku a já furt nic. Takže až teď. A abyste se nemysleli, já jsem ten vlog sestříhala ještě cestou domů. Jenom jsem se už nedostala k tomu si to pustit znova, abych to zčekla a pak vydala. Takže se k tomu dostáváme teď. No, každopádně pozitivní na tom je, že od tohoto vlogu nebudete muset čekat tak dlouho na vlog další, protože se nám blíží další dobrodružství. Snad. No nic, mějte hezké léto. Pa!